Syndrom bielého nosa je infekčné ochorenie netopierov, ktoré v Severnej Amerike spôsobilo katastrofu. Uhynuli pri nej už milióny zvierat. Prvýkrát sa objavil v roku 2006 v štáte New York v jednej z prístupnenej jaskyni, odkiaľ sa každoročne šíri do ďalších a ďalších oblastí. Syndrom bielého nosu spôsobuje mikroskopická plíseň nazvaná Geomyces destructans. Je extrémne adaptovaná na prostredí jaskyň, to znamená roste v chladu a ve vlhku. Tady ta houba už neroste při 20 stupních, ale je schopná růst v teplotě, které běžně najdeme v naší chladničce, to znamená třeba 5-6 stupňů. Tady ta houba je teda zatím známá jenom z těch jeskyní ze štol, tedy místo, kde přezimují netopíři, které je bohaté na různé organické zbytky, které jsou spojeny s životem netopíru. Netopiere sa ukladujú do pravého zimného spánku. Teplota tela sa im znižuje takmer na teplotu prostredia. Všetky funkcie tela sa utlmia tak nízko, že netopiere sa dostanú na hranicu smrti. Energicky je to veľmi výhodné, pretože celú zimu nelieta hmyz, ktorým sa živia a musia teda vydržať zo zásob tuku v tele. Ale zároveň majú počas zimovania práve takú teplotu tela, pri ktorej plieseň Geomyces destructans veľmi dobre rastie. V Severní Americe netopíři na syndrom bílého nosu pravidelně hynou. Minimálně 6 druhů netopírů je ohroženo masivním úhynem a u některých z nich hrozí i lokální vyhubení. Ročně klesá počet netopírů v některých podzemních prostorech až o 99% a tak, jak ubývá netopírů, tak méně loví noční hmyz. Tím se v letním období objevuje mnohem větší množství škůdců zemědělských plodin a stát musí vynakládat obrovské množství peněz na jejich kontrolu. Dá se vypočítat, že to mohou být až stovky milionů dolarů ročně. Plieseň netopírom vrastá do vlasových korienkov a žlias a preniká cez vrchné vrstvy pokožky. Na pokožke sa tvoria drobné ranky, ktoré vyzerajú ako svetlejší flek na koži. Ako sa infekcia rozširuje, vznikajú lézie. Americkí kolegovia zistili, že cez tieto zranenia netopiere rýchlejšie strácajú vodu. Voda sa z tela cez poškodenú pokožku rýchlejšie odparuje a netopiere sa dehydrujú. Ale na to, aby sa mohli počas zimovania napiť, sa musia zobudiť. Probouzení z hluboké letargie je děj energeticky nesmírně náročný. Je třeba zvýšit tělesnou teplotu o více než 30 stupňů, více než 800krát zvýšit intenzitu metabolismu. To všechno spotřebovává obrovské množství energetických zásob, z kterých netopír má na zimování jen velmi omezené množství. Čím častěji se během zimování probouzí a probudit se musí, chce-li se napít, chce-li realizovat nějaké jiné fyziologické potřeby, tak tím vyšší je pravděpodobnost, že konce zimování se nedočká z prostého důvodu, že na příští probuzení nebude mít dostatek energie. V Severnej Amerike je syndrom bielého nosa teda podobně katastrofálne ochorenie, ako keď španielskí kolonisti doniesli Inkom a Aztékom európske infekčné ochorenia. Tie potom zdecimovali celé populácie. Niečo podobné sa v súčasnosti deje netopierom v Severnej Amerike, ktoré zimujú v podzemí v iných priestoroch. A na to, aby sme zabránili ďalšiemu šíreniu tohto ochorenia, by sme mali vstupovať do podzemia len zodpovedne. Pokud jeskyňáři nebo návštevníci jeskyní chtějí navštívit novou lokalitu na novém území, tak by měli očistit to svoje oblečení z předcházející lokality, a to takovým způsobem, že oblečení by se mělo vyprat v teplé vodě, v horké vodě na dlouhodobý cyklus praní. Potom ty nástroje, které byly používány v jeskyni, by se měly dezinfikovat savem. A pokud by se jednalo o nějakou dlouhodobější expedici na úplně nové území, tak je asi nejvhodnější mít úplně nové vybavení.